Poklepáním základního kamene byla na náměstí před Otrokovickou besedou slavnostně zahájena výstavba zadního vjezdu do areálu Toma. Akci spojenou s kulturním vystoupením uspořádal dodavatel stavby v rámci své publicity. Je tedy nutné zdůraznit, že vše bylo hrazeno právě z peněz dodavatele stavby. A tak město Otrokovice nemuselo na tuto akci vynaložit ani korunu. Význam tady této akce je nabílední. Řeknu otevřeně, že samosprávy, když pohlednu jakoby zpět do historie, tak samosprávy usilovaly o realizaci tohoto projektu a my jsme jim za to velmi vděční, protože když my jsme se shodli na tom, že bychom chtěli realizovat tuto stavbu, tak jsme čerpali z poznatků těch, kteří byli před námi, takže i oni byli takto zapojeni. No a ten projekt má strategický význam a ten strategický význam spočívá v tom, že my budeme umět takto odklonit možná 60-70% nákladní dopravy z ulic našeho města, to znamená z Nerudovy ulice a třídy Tomáše Bati. A ten význam je rovněž samozřejmě v té rozsáhlosti té stavby, nákladovosti a řekl bych, že mám docela dobrý dojem i z toho, že jsme si uvědomili, že to je dluh, který prostě dlužíme našim občanům a že to pochopili i zastupitelé, kdy vlastně drtivou většinou jsme podpořili tady tento projekt. I když jsme řekli, že v roce 2015 nebudeme moci investovat ani korunu. A já si myslím, že to stojí za to a myslím si, že jsme se rozhodli správně. Nový vjezd do areálu Toma pod jezdem pod mezinárodní železniční trati bych přirovnal svým významem k protipovodňovým ochranám města Otrokovice či k přednádražnímu terminálu veřejné dopravy. Prostě k takovým významným věcem. Dneska máme tu čest, že můžeme tady zahájit slavnostně stavbu tohoto nového vjezdu pod jezdu pod mezinárodní železnicí. Spolu s námi přišlo v tento velký okamžik města Otrokovice se s námi přivítat a potěšit spousta Otrokověnů a z toho mám moc dobrý pocit, že lidi zajímá, co se ve městě děje. No a pro nás je to taky takový závazek dotáhnout tu investici do zdárného konce, tak aby jsme za těch 12 až 13 měsíců dokázali nový vjezd do areálu Toma zprovoznit opravdu do reálu a aby novým vjezdem jezdili těch 14 400 kamionů, které měsíčně brázdí ulici Nerudova a přilehlé ulice třída Tomáše Bati či doktora Stojana nebo ulici Palackého. Stavba byla zahájena, udělali se přípravné práce, to znamená pokáceli se stromy, dělá se skrývka ornice a chystáme vše na ty hlavní stavební práce, to znamená hlubinné zakládání, základy plus most, který půjde na železnici. Velmi složité je řešení, a to teda technické řešení mostu, bude probíhat za dílčích výluk, bude se jezdit po jedné koleji, po druhé koleji, bude se to přehazovat. Most se betonuje mimo budoucí místo a pak se nasunuje. Bude to taková technická zajímavost. Já pro tlumačov očekávám, že to bude znamenat především zklidnění dopravy a nákladní doprava, která bude směřována do areálu Tomy, bude využívat především rychlostní komunikace a bude využívat přímého napojení na tuto komunikaci. Takže očekávám, že poklesne tranzit kamionů, který ještě přes Tlumačov je a především ale také bych chtěl popřát Otrokovicím tady to zklidnění a zároveň využití areálu Tomy pro průmysl a rozvoj, který tam určitě nastane. Akce se osobně zúčastnili i obyvatelé dotčených ulic, kde je nyní kamionová doprava nejvíce tíží. Právě těm zadní vjezd nejvíce ulehčí život. Co nám ty kamiony jezdily pod okny a někdy jsme se opravdu nemohli dostat ani do práce. Do práce jsme se dostali tak, že zasahovala buď policie městská nebo státní, aby jsme vůbec mohli vyjet z domu autem. Celý projekt se připravoval více než 4 roky, kdy jsme od původních vizí, které jsme měli v hlavách, přenesli tyto vize na papír, pak jsme s nimi oslovili zaměstnance nebo pracovníky odboru rozvoje správy majetku, kteří ty naše vize zkreslili do projektových záměrů a plánů, s těmi jsme se pak ucházeli o evropské peníze. Tyto evropské peníze nám nejdříve byly přiznány, poté jsme řešili problém s nedovolenou veřejnou podporou v rámci de minimis a v rámci evropského společenství, takže to nebylo vůbec jednoduché. Tady jsme využili velmi kvalitních služeb a tady bych jim
chtěl poděkovat společnostem Schenher a Mott McDonald, které odvedly velmi dobrou práci a pomohly nám v obhájení 53 milionové dotace z evropských peněz. A i díky těmto všem organizacím, společnostem tady dnes můžeme starat tuto stavbu zahajovat. Takže víte, jak to vždycky bývá, úspěch má mnoho otců, neúspěch jediného. Já jsem strašně rád, že tady dnešní úspěch má mnoho otců, že tady ty všichni, kteří tomu podali v určité fázi pomocnou ruku, tak tady jsou, přivítali jsme je tady a řekli jsme jim díky za to, že jste s námi byli po celé 4 roky tohoto projektu. Ne každý ovšem vám přeje ten úspěch a nepodporuje tu stavbu. Co byste vzkázal těm škarohlídům, kteří by rádi nechali jezdit kamiony po Baťově a po Nerudovce dál? Já nevěřím, že se ve městě najde nějaký škarohlíd, který by měl výhrady k tomuto projektu co do funkčnosti. Pokud by takový byl, tak bych rád, aby mě navštívil, abych se mu to snažil vysvětlit, protože tento projekt je nadčasovým co do budoucnosti a do obsluhy celého území Baťova, Štěrkoviště a Staré kolonie. Oblastní kolo dopravní soutěže pro základní školy se uskutečnilo na dopravním hřišti na Trávníkách. Při měření sil v jízdě zručnosti i znalostních testech se sešli školáci nejen z Otrokovic, ale i z okolních obcí. Vítězné poháry v obou věkových kategoriích si nakonec odvezli žáci ze sousedního Tlumačova. Dneska jsme tady svědky vlastně už doběhu oblastního kola dopravní soutěže mladých cyklistů, což je vlastně začátek tady téhleté soutěže, neboť se jedná o soutěž postupovou a z ní lze, pokud se děti budou snažit, postoupit až vlastně do mistrovství Evropy, ale vzhledem k tomu, že máme tady v Otrokovicích nově zrekonstruované hřiště, takže vlastně další, které následuje, bude okresní a krajské kola, budou v těchto prostorách se v průběhu měsíce května konat také. Co se týká disciplín, ve kterých děti soutěží, tak ty jsou tradiční, to znamená teorie, musí napsat test z pravidel silničního provozu, poměrně náročný, nevím, jak někteří dospělí by si s ním poradili, poté předvést, jak umějí ovládat kolo podle pravidel silničního provozu tady na dětském dopravním hřišti a také, jak zvládají v nějakých extrémnějších situacích průjezdy těch překážek, to znamená jízda zručnosti, která je na školním hřišti. No a také v tom stanu, který je za námi v pozadí vidět, tak tam je poslední disciplína, to je poskytování první pomoci. Já doufám, že se vám dnešní soutěž vydařila, že jste ze sebe vydali všecko a že jste podle toho, jak tady stojíte, tak jste určitě uspěli v této soutěži. Já vám všem, kteří zvítězili, blahopřeji a ostatním přeji, aby se ještě doučili to, co dneska nezvládli a příští rok zase nashledanou. Drtivá většina z vás ty testy vypracovala v pořádku nebo v rámci takových chyb, které se běžně dělají a určitě, až budete dělat potom si řidičáky na malé motorky, případně na auta, tak to dopilujete a máte na čem stavět a já si myslím, že to bude dobré. Yeah.
za to by měli dostat nějakou zvláštní odměnu, že jezdí ekologicky. 80 věcí a samozřejmě také od této kategorie se postupuje dál do okresního kola. Netradičně oslaví 1. máj wellness centrum ve sportovním areálu Baťov. Pro zamilované páry připravili zaměstnanci centra sváteční překvapení. Platit za návštěvu totiž bude pouze jeden, druhý má vstup zdarma. Prý se tak ukáže, jaký mají muži charakter a ženy umějí přijímat dárky. Připravili jsme si pro občany Otrokovic na 1. května, na 1. máje dny pro zamilované a ráda bych je pozvala sem do wellnessu do Výřivek, kde budou pro ně připraveny výřivé bublinky a do sauny, kde se mohou spolu zahřát. Ve wellness centru ovšem nemyslí jen na zamilované, ale připravují nabídku i pro celé rodiny. Připravili jsme si na 15. května od 12 do 18 hodin den pro rodinu, kdy k nám mohou přijít rodiče se svými dětmi do 15 let a využít naši nabídky výřivek a saun. Stovky dětí se přišly podívat do areálu Štěrkoviště, kde se jim předvedly složky integrovaného záchranného systému Zlínského kraje. V rámci akce Salvátor, kterou organizují studenti jako svou diplomovou práci, se tak děti seznamují s prací záchranářů, policistů či Červeného kříže. I přes nepřízeň počasí se nakonec akce vydařila a děti odcházely sice zmoklé, ale spokojené. Je to už 11. roční naše akce, která se volá, albo to podujatě Cena Salvátor. A vlastně nacházíme se na Otrokovicích, na Štěrkovišti, kde ukazujeme děťom záchranné služby, ako pracují, takže je to práce policajtů, záchranárov, hasičů a celní policie. Tuto akci organizují studenti Fakulty multimediálních komunikací ve Zlíně a spolu se spolupráci Zlínského kraje.